Když se chceš naučit olíčko a nikdy předtím si to nezkoušel, tak je dobrý se naučit tenhle ten pohyb. Poskočíš si na zadní a pak přední sundáš dolů. Poskočíš si na zadní a přední sundáš dolů. Potom to samý uděláš na skateu. Jo? Poskočíš si na zadní a přední dáš postupně dolů. Tohle ti pomůže získat jistotu v tom pohybu toho olíčka. Jo? Zvlášť za jízdy. Až si v tomhle tom budeš jistý, tak do toho zapojíme další pohyb. Při tom, co to budeš dělat, tak vlastně přední nohu uvolníš kotník, aby se ti dostala bota na hranu a trošku zadrhla na ten grip. A budeš dělat úplně to samý. Jenom si poskočíš až na to, že vlastně ta přední noha bude takhle na hraně po tom gripu. Takhle to vypadá za jízdy. Můžeš vidět, že to prkno už trošku nadskakuje. No a jak to prkno dostaneš do vzduchu, tu přední nohu potom popotáhneš po tom gripu a trošku vysuneš dopředu. A zadní nohu zároveň zvedneš nahoru, trošku víc. Takže to bude potom takhle. A to je všechno.